Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 3, strana 14, zlatý pergamen si přečteme. Dělit třemi znamená rozdělit daný počet na tři stejně velké části, třetiny. A to mě asi vysvětluje tady ten obrázek. Vidím pizzu, je rozdělená na tři stejné části a vidličkou si někdo jednu část odstrčil, ale tady jsou i nějaké salámy, nějaká kolečka, možná i rajčata, to je jedno. A je jich jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. A teď vidím, že opravdu na každém tom díle je stejný počet. K tomu možná bude patřit tento příklad. Šest rajčat rozděleno na tři stejné části a na každé té části jsou dvě kolečka rajčete. 6 děleno třemi rovná se dvě. A to je ta jedna třetina. Dort. Někdo slaví třetí narozeniny. Rozdělen je dort na tři stejně velké části, ale také na každé té části je stejný počet svíček. K tomu bude asi tento příklad. Tři svíčky děleno třemi, takhle je to rozdělené na tři části, rovná se jedna svíčka. Na té jedné třetině z toho dortu je jedna svíčka. Tři děleno třemi rovná se jedna. Tak teď už Trošku začínám chápat, co je to jedna třetina. Jedna třetina to je část z celku, který je rozdělen na tři stejně velké části. To si ještě budeme určitě vysvětlovat. Teď si trošku procvičíme ty příklady. Tak otevřeme. Tak dělení pro jednoho hráče a vememe to tady od začátku. 12 děleno třemi, no to ještě neznám z paměti. Tak jak já to udělám? Já si budu říkat řadu násobku třemi a budu přitom počítat na prstech, kolikrát jsem to řekl, ten násobek, a to bude výsledek. Takže jedeme. 3, 6, 9, 12, 4. Hledám. Výborně. 27 děleno třemi. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 9krát jsem přičetl. Výborně. Tak zkusím ještě tenhle 15 ten. děleno třemi. Možná, že už někdo ví. A kdo neví, tak rychle řadu násobků. 3, 6, 9, 12, 15. 5krát. 5. Můžeme si to ještě stížit. Dvě. Který příklad na dělení rovná se dvě? Které číslo děleno třemi rovná se dvě? Tři, šest. Šest děleno třemi rovná se dvě. Jedna. To bude lehké. 3. Tři. Tři děleno třemi rovná se jedna. Vrátíme se spíš k příkladům. Osmnáct děleno třemi. Chvíli počkám.

Tak Všechno obráceno, všechno máme správně, takže vidíte, jak je důležité znát rychle řadu násobků v tomto případu třemi. Když je umíte, dokážete si pomoct. Ale kdo komu se i hned vybavují příklady a výsledky, tak je na tom ještě lépe.